Můžu poprosit trošku teda o ukázku toho sečení a trochu teoreticky. Těžko se někdo naučí kosit, když tak mu to někdo vykládá, že? Nejlepší, když chytne kosu do ruky. Jinak je to asi těžko půjde. Nevím. No takže, co je základ? Zásady. No, zásady nám zkuste říct. Jestli držet špičku nahoru, dolů, vedle sebe, před klonice. Mě do toho chuť. Tak to je, že to máme. No, hlavně dobré nakutá kosa. Je potom, aby si trošku rozuměli spolem. Když bude suplým bravenců. No. Dobré nabrousit. A i namazat vnitřně? No tak Ne, pomocné. nutné to není, ale pomáhá to někdy. Trošku, ano, po ráno. Když potom záleží, jaká je osilka, aby nebyla moc ostrá, když je nakutá kosa, začne brousit nějakou ostrejší, tu osilku, tak to strane to ostrý. Je to brzo tupou. Zastav to. Takže můžeme teda? Zastav to už. Nabrušené, namazané máme, teď praxe teda jako. No půjdeme k té trávě tam. Tady nebo tam? Ne, to ještě to dělají, oni to mají úkolem. Já budu pak jenom v zástě, to už je takový sečení na skoro.